Ничего. Сейчас и маслина слиничку. Tam nikdo není, to je jenom objektiv, víš? To je jenom kamera, tu musíš si najít svý páničky na mazlení, do svý zahrady jít. Jo? Do svý zahrady. Nebo mám tě pohladit? Mua. Tak jo, kucí holky, takhle se mají ty kocouři a ty kočky tady. Tak jsme si tam hráli a šupají jdi domů.